Strana 49, cvičení 4, přečteme si zadání, vypočítejte. Tak, co budeme počítat se zlomky? 4 dvacetiny a kolik chybí do jedné. Jo, takže já musím vědět, kolika dvacetin se rovná jedna celá. No tak to je jasný, to je 20. A pokud dvacetin. Takže máme 4 a chybí nám 4 a kolik chybí do 20? 16, 20. Jmenovatel musí být stejný. 5 šestin a kolik chybí do 1? 6 šestin. 1 šestina. 4 setiny a kolik chybí do 1? Takže 1 to je 100 setin, takže chybí 96 setin.

96. Kontrola. Tady se nám to překrylo, tak to smažu, ale máme to správně. Tak, výborně. Dopočítávali jsme do celku. Rozuměli jsme výborně, takže já si myslím, že se začínáme vnořovat do zlomků.